Jmenuji se Ludmila Vítovcová, pocházím z jižních Čech, ale část života jsem strávila v rovníkové Africe, kde jsem žila s rodinou na pobřeží Indického oceánu, v Mogadišu, hlavním městě Somálska, v zemi, kde rytmus života určuje spalující slunce a naprostý nedostatek vody. Ale osud byl k nám milosrdný a umožnil nám poznat tuto drsnou a nehostinnou zemi i její svérázné obyvatele jen z té lepší stránky. Můj manžel, veterinární lékař, pracoval v Somálsku v týmu veterinářů v rámci Světové organizace pro zemědělství a výživu a já se starala o domácnost a dvě dcerky předškolního věku. Ale celou tu dobu jsem toužila spatřit ta kouzelná místa Afriky plná zvěře. Jenže Somálsko je svět muže a žena černá nebo bílá má svoje možnosti jasně dány. Já jsem si prostě měla vystačit se zážitky v tmavé kuchyni plné hmyzu a prapodivné havěti, se kterou jsem denodenně sváděla marný boj. Ty svoje nevšední zážitky české hospodyňky v rovníkové Africe jsem zhrnula do knihy nazvané Já a tropy, vydané nakladatelstvím Jota s podtitulem Další důkaz o nezničitelnosti ženy. Po třech letech pobytu v Somálsku mě manžel vzal do sousední Keni na safari. A tam se mi splnily všechny moje sny o divoké Africe. Spatřila jsem exotická zvířata s pozadím zasněženého Kilimandžára a zažila fantastické prožitky s úžasnými a atraktivními Masaji a velice přátelskými Svahilci. Byly to tak silné zážitky, že čas z nich nesetřel ani barvu, ani vůni. A dnes stačí zavřít oči a po letech se objeví, jak v barevném kaleidoskopu, obrázky z kempování po Masai Mara, pyšní Masajové s dlouhými vlasy sepjatými na šíji a jejich úchvatné tance v záři ohňů. Navždy mě bude provázet představa toho velkolepého přírodního jeviště a touha znovu spatřit ta kouzelná místa planety a jejich půvabné obyvatele. Jak říká svahilské přísloví, stará láska neumírá. Snad proto jsem zážitky z cest po východní Africe zhrnula do knihy nazvané Já a safari, oživené humornými kresbami Jaroslava Kerlese a vydané opět nakladatelstvím Jota s podtitulem Ženu ani slonem neutaháš.